Jedna. Teď. To začíná. Tak. Ty krávo, tak jsem zahodil houbnu takhle. Budu teda půjčil se do masa. Tak, jako teda musím říct k tomu trnkobraní, když jsme nejsou před kola v republice, tak si dělali Gigice, takže tam přijeli větší fronty. A měli za, když mi něco za půl hodiny, se zvědat půlku kůžete, půlku melouna, přes Wireless, no neslyšli úplně hovadiny. Pak jsem to všem letí potkával na hajzlu od dveří, takže tak. Šampion má takovou zvláštní metodu. Ten si vždycky hryzne toho masa a proleje to vodou. Představte, že tohle to pozvete domů na vodě. Já to obejdu, abych řekl, jak to obejvá jinde. Je to teda monstru, který jsem půl, který vypadá kurutně. Když jste někdo měli burgera jako dneska určitě každý tady, tak asi víte, že to je věc, která docela zasvítí a je malá. Takže když si můžete představit, jak to dělá ta velká věc tady. Ne, to mu jenom odkapává voda, jenom řetidlo. Thank you.
se do sebe bere s takovou chutí, až se bojím o jeho prsty. Děti malí, kteří jsou na středu a kratě rozpadají a ty nezvěkne. Firma Electrolux vyrobila vrtič domácího odpadu z vozáček, tak už se na to nikdo nedívá. Když mám si ten spodek burgera, pak už tu zbývá jenom suchá houbna. Ostatní toho mají tak, že by se nažralo pět lidí ještě. No je madné, co jsme dali. Na tom tenkobraní měli jednou, jako v rámci exhibition z Rouda z Ameriky, tak byl pán, který se nechává najímat právě, když otvírají novou tenčí, když třeba nějaký burger, tak on tam přijede, za pět minut jich pěkně přijde, lidi tam začnou chodit a tak. No tak mimo soutěž na tenko bratí sežral asi 212 těch medlíků. Potom když si lehnul na stůl, tam chvilku odpočíval, pak se zved, začal okupovat na těch grilech, co se tam jako peče různě, takže žral kus masa ještě. A zvukaři je tak ze srandy na něj VIP stanu, říkají, hele, tady jsou tančící politici Poláci, dáme závody, a on, jo, jasně. Tak vyhrál ještě 10 Poláků jako první. Trestní uvada, prvé zkoumal i doktoři, že mají nějaký extrémní rychlé spalování. Nic neuplit, že jsem to donosal, co jsem zpracoval. Thank you.
Austria, tak tady už je ten tým Haubna Burgera. Takže tady tým číslo 1 bude mít vymeteno. Babička ještě říkala, ježiš, aspoň to maso! Nesmíš to maso, tak si nejdete hrát. Tak já ještě hledám nějakou dobrovolnici, která hned bezprostředně po skončení tohoto klání dá půstu vítězy. Jako to není jenom jako věcení přištěla burger. To je ještě další tři plastky vody. Znamená minimálně další kilo a půl. Je to je možná ta cesta tou vodou si roztahovat ten žaludek a tak to můžu tam ládovat. Ale je to teda představa hrozná. Poslední jsou to nechce nikdo. To už jenom tak jako na chuť. Potles pro šampiona Dvořáčka. Tady ještě Labužnický vymetá poslední drobky z talíře. Já myslím, že stop. 12.50. 12.50, přesně čas. Hodinky zajebaný u Rýma.